Dámy a pánové, naším dalším hostem je Fabiana Bitici. Fabiana Bitici, mistryně světa v boxu. To je ono, že jo? Ano. Je pravda, že on ten ženský box není zatím tak zase rozvinutý, že jo? U nás skoro vůbec, no. Vy jste tady dvě, prej. Přesně. No, jakoby dvě za stáj a ještě pár boxerek mimo stáje, no, co jako to zkuší. Dvě jste, to se mi líbí, že jste tak smířená s tím, že jste součástí stáje. To je krásný, to je krásný. Jsme to pyšná. No a vy jste vyhrála v muší váze teda? No, mini muší. Mini muší. Vy jste mini muška. No. Jo, jo. No, ale kolik jste musela porazit soupeřů, než jste se stala mistryní světa? Soupeřek teda. Ono už tam u nás není, kolik musíte porazit, ale já jsem předtím měla 6 zápasů, tady to byl můj 7. zápas a byl titulový. Tenhle byl 7., ten byl titulový, na kolik kol to bylo? Na 10 kol. Na 10 kol. Dalo to zabrat. Hele, já tady mám rukavice boxerský. Ajaj. Vy máte taky? Taky mám. No, tak já jsem čekala pytel, ale tak si udělám teda pytel z vás. No, pytel, ne, ale to zavážu. No, to budete hodná, vás pak střískám. Ne, tak, ne, to tak. Nevažte to moc zase. Tak. Jako to půjde rychle, ale jo, uvidíme, no. Čekajte, já to tady nemám. Nemáte. Dobře. Ježiš, no, protože to, abych nerad nějakou. No, dobrý, no. A teď jenom, abych se nechtěl napít, ale dobrý. Nemáte sekundanta. No a teď si vím, si jememte taky teda. A vy jste předtím dělal nějaký thajský box a kickbox a tohleto, taky čili no. Kopanice a takový? Přesně. Prosím vás, já furt čtu o domácím násilí a pak tohle. No, ne, já domácí násilí nepodporuji zásadně, ne. No ne, ale u vás nehrozí, že by se, nebo tak, to no, by, jako kdyby to někdo zkusil. Ne, tak to. Pardon, můžete mě zkusit pohladit tou boxerkou jenom tak jako pohladit? Jestli umíte být něžná ještě jako žena. Jo, to jde dobře. A já bych se zkusil trošku mužů malinko. Tak jo. To vás takhle praští do obličeje, vám to nevadí? Já se snažím mít ruce nahoře, aby to nešlo do toho obliče. No ale pak dostanete občas, jako občas, jo, tak v tom adrenalinu to necítíte. Ne, a pojďte si tak jenom cvičně jako, ne, nedělejte hned. Ona je hned útočná. To je konverzační box jenom. Dobře. Tak to je taky boh, jako. A nedělám to, že jo. No jenom tak jsem myslel jako, no ne to, klid. A tak přece, no. No ne, to je. Konverzační, jako je tukes jenom. Jau. Jsem si taky všimnul, jak je na tom zvláštní, člověk vidí někoho boxovat a s copem třeba, že? Nebo tady, tohle je trénink, že jo? No. Tak to je taky stejný, jako mají chlapi, že jo? No a vy jste jak splašená tady, člověk. Já bych to vysvětlila, to je 10-vteřinový sprint na konci každého kola, takže proto jsem jako splašená. Jo, 10-vteřinový sprint, jo. Normálně boxujete a pak trenér zavelí a vy uděláte sprint, prostě rychlej. Aha, jako rychlá výměna. Prostě, aby se udělal závěr kola, tak jak ho pak uděláte i v ringu. No a teďko tady už bude, no a teď už to tady máme, maso normálka. No, ježišmarja. No a ona se jako nedá, tahleta. Vůbec ne. Už jste dala KO někomu? Mám tam dvě KO. Máte tam dvě, jo. Technický KO, no. A stíhaná za to nejste nějak. Naštěstí ne. Jako byste dala pecku, ale se skácela? No úplně ne, to bylo v prvním zápase, to jí vlastně se jí podlelo oko. Promiňte, tak co je tohle za zápas? Tohle to je titulový zápas. Tohle je titulovej? Ježiš, tak to se dokoukáme, ne? To
asi ještě na dlouho. Co? On byl na celých 10 kol, nevím, od klikátý do toho teda. A sundáte jí taky? Ne. Ne, ne. To je jako odboxovaný. Bohužel, no, to je odboxovaný celý. No, ale ona je vzteklá taky teda. Bulharka, no, temperament. To je bulharka. A jak ze zdola, to by měl chýt takovou... Co jí zbývá s tím 150 cm, Maro. Kolik má? 150 měla centimetrů. A vy? 160. No tak to je dobrý, ne? Že jako jak máte se to vezme, no? Nebo ono je to nevýhoda, že... Pro mě nevýhoda, já moc jako na trénink. Můžu si ještě zkusit ještě. Jako a ukažte levou. A bouchnout si ještě nechcete, nebo? Jako do obliče? No. No já jenom tak jako... Mm. Ale stejně, počkejte, jako nechte si takhle... Ono já si představím, že ta tvář vám, že vám ta rukavice deformuje tu tvář. To je tak hrozný u ženy. A třeba zuby. Co zuby? Nosím chrániče na zuby. No to jako vyřešený, jo. No. Pak vyletí s tím chráničem. Kryt, jo? Tak co? Chrániče a dvojtej kryt. Dvojtej? Jaký dvojtej? To umím taky. No? Jsem dělal, když jsem byl malej, no. Jako. No tak ale vy máte kryt, že? A musíte někdy boxovat. Dáte ruku pryč a bum, přilítne to. A... Tak musíte mít tu druhou na bradě a chránit si s ní. Na bradě, jo. Jednou bijete, druhou kryjete. Pojďte si ještě také trošku jako... Ne, ne, ne. Já čekám, já něco jim. Konverzačně. Takové jako... Čukes, jako já bych měl mít vlastně pocit, že trošku vyhrávám, rozumíte? Proto já se chtěla zabalit, že jo? Cože? Proto jsem se chtěla zabalit. Tak se zabalte. Já jako můžu to do vás mít, když se zabalíte, vlastně. Jako? Ne, vyděláte takhle, to vypadá ne. Koketně, takový... Koukám, co přijde. Co děláš večer? Čili vy si hledáte sparring partnery v té mužší váze? Bylo by to úplně nejlepší, kdyby byly, no. Kdyby byly. No ale tak on stejně chlap má větší sílu, že a všecko, tak nehrozí tam, že vás smrzačí nebo vám způsobí úraz? Já si myslím, že na tom tréninku ani nějak nehrozí, ne. Ale pro mě je to tím lepší příprava, no. Jo, že jako, to je ten chlap, jako, že to je takový ostřejší, jo. Přesně. No a teďko vy jste mistr světa teda? Teďko co máte ne? Před sebou? Asi nějaká obhajoba tam bude, jo. Toho pásu, měla by být. A když vás trénuje tady Konečný, to je náš vynikající boxer, mm-hmm. Že jo, pan Konečný, tak on vás učí strategii, taktiku, jo? Přesně a je tam tak. Jiná než u chlapů, nebo ne? Je tam jiná, že ženský jsou takový spíš agresivnější, chlapy bývají hodně technický a... Jo, no jo, on se do toho zamotá, já mu ho dám zleva, ono čeká zprava, ale pak jí dostane a ženský... My ženský prostě zapneme a jedeme, no. Jo, vy už na sebe kvičíte z těch koutů, ne? Občas to tak bývá. Jo, a hecujete se? Jako těch mých zápasů ani ne. Zatím to nebylo, jo. Vůbec nebylo potřeba. No, třeba to přijde, ne? No, možná ale vy jste vlastně v klubu, který je financovaný z Německa, ne? Přesně tak. Jo. Čili dá se předpokládat, že budete tak jezdit na turné po celé Evropě? Už jsme na pár místech byli. Jo. Docela dost v tom Německu i. A víte o tom, kde je takový váš nejtěžší soupeř? Jako u mě tam v Evropě... Jo, takhle není, jo. Tam... myslím, že všecko tam je nějaká Italka už, přede mnou jo. Ještě, ale pak ve světě... Nějaká Italka tam, myslím, je přede mnou. Jo. Ale ve světě tam jsou hodně Mexičanky, takže... A Mexičanky jsou dobrý. Malý, rychlý. Jo. Nejsou úplně špatný, jo. A to, že je malá, vy to říkáte, jako, že to je jako, že nevíte, odkud ta rána přiletí, nebo co? No jak já jsem vlastně sama malá, tak nejsem zvyklá ještě boxovat s menšíma. Moc takových holek tady nemám to na kom natrénovat, takže aha. To je pro mě taková tak nevýhoda. Tak nějaký děti si sehnat, nebo něco? To je taky možnost, no. No, pojď, my ťukážeme zase... takovou hru, ťukano. A doma to neříkej. No. Děti už pak nemají takovou psychiku jako ty ženský, no, v tom ringu. Takže. A cítíte, když bojujete jako to soupeřství s tou ženou? Vždycky tam cítím tu rivalitu, no. Jo. Tak ona vás chce zabít, vy chcete zabít, tak... No a tohle je pás teda mistryně světa. Juniorský mistryně světa, no. Juniorský mistryně světa. No tak na to, že jste tu dvě, je to ohromný, ne? Já bych řekla, že jo. Že je to nějak tak posun pro ten český box. Že se to snad tady rozvine a... No zase tak moc nechceme, aby se to tady rozvinulo. No, chceme. Že by každá druhá žena boxovala, hele... Tak když si to vybije na tréninku, tak už pak třeba no to jsou takový řeči, doma. Jako, že když si to vybije na tréninku, ona řekne, to jsem rád, že jsi mi to řekl, dneska jsem ještě neměla trénink.
No, ale stejně, když bych se dozvěděl, jako že jste boxerka, malinko by mě to znervoznilo. Tak není proč. Co na mě podívejte, bál byste se... Dokud neudělám chybu, tak mi nic nehrozí, že? Jo, tak, tak. No, a pak je bum, tohle mi nedělej. Ne. To ne. No a jak dlouho vás trénuje, pan Konečný? Teďkon to bude rok. Teď to bude rok a to pro vás asi bylo taky důležitý, ne? To bylo podle mě zlomno, že mě začal trénovat. Změnil mě kompletně ten boxerský styl, fyzičku, všechno. On je známý tím, že se s ním hodně běhá a... Kondičku a styl vám změnil, jo? Jako jak? Já jsem vlastně šla z toho kickboxu, takže jsem byla taková hodně rozlítaná, podobně, žádnej kryt. A on mě právě naučil pořádný dvoják, zabalit se, jít dopředu, něco udělat. Teď ještě pracujeme na tom ústupu trošku, no. Na ústupu? To já nedělám. Někdy je to potřeba, ale... No ne, ale to je zajímavý, že to má tak velký vliv. A na druhou stranu, ono bez něj byste možná ani nebyla mistr světa. A no, bez něj určitě ne. Že ne? A ta kolegyně je mistryně Evropy, ne? Přesně tak. To je dobrý mít takhle dvě jako svěřenkyně, jednu mistryni světa, druhou mistryni Evropy a ještě v boxu. Tak je tam vidět asi kvalita trenéra. To je, no. A venku taky trénujou chlapi asi, jo, že? No a vy, když jste teď profesionál, to znamená, vy boxujete, jak si to je vaše zaměstnání? A máte třeba prémii za nějaké umlácení pořádně? Za no, KO je bonus nějaký? Ne, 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 je tam takový fixní cena. To je fixní, jo. Ať mydlíte, jak mydlíte? No, když prohrajete? Furt stejný. Furt stejný? Ale kdo by chtěl prohrát, že jo? No ne, tak ale když vidíte, že do vás řeže jak do studny, no tak si můžete říct, tohle radši vzdám, abych byla na příští zápas, ne? To mi hrdost nedovolí zase, to vám hrdost nedovolí. No a co tomu říkají doma, že takhle krásně boxujete? A už se smířili, no. Jo. Dostali ránu a hned věděli. Ne, tak teďka podporoval, mamka za začátku měla trošku problémy, ale... Teď už se s tím vyrovnala. Pak ona chtěla tu baletku, no, takže... Tak on je to balet, ale jiný, no. No. Trošku jiný, no. Je to takový balet, trošku jiný s těma rukavicema a se vším. No tak vám gratulujeme a děkujeme za vynikající reprezentaci. Fabiana Bidici! Dámy a pánové, my teďko máme před sebou finále té naší soutěže pro diváky. Já s vámi bych se teda rozloučil, děkuju vám moc krát. Poprosil bych vás, abyste byli tak laskaví, prosím, a uvolnili nám tady to kanape, který se stalo předmětem naší soutěže. Takže ještě jednou děkuju našim hostům. Děkujeme.